Vítejte u demo ukázky Naviplanu, softwaru pro finanční plánování. V následujících několika minutách vám představíme nástroj vyvinutý pro poradce, kteří s námi sdílí dlouhodobý pohled na finance. Naviplan vám pomůže ilustrovat finanční budoucnost vašeho klienta a lépe ho tak motivovat k dodržování finančního plánu sestaveného na základě jeho celoživotních cílů. Při sestavování finančního plánu budete pracovat se 7 záložkami. Úvod, osobní údaje, cíle, graf cílů, majetek, důchodový plán, celková analýza, pojištění a shrnutí. Záložka úvod slouží pouze jako úvodní stránka tištěného výstupu pro klienta. Sem doplňte jméno klienta a také údaje o vás a o firmě, ve které pracujete. Tyto údaje si můžete standardně přednastavit. Na záložku osobní údaje zadáme jméno a příjmení klienta. Pohlaví, počet dětí a datum narození jsou údaje, které určují věk, od kterého klientovi ze zákona začíná nárok na výplatu státního starobního důchodu. Žijeme ve svobodné zemi a každý má nárok přestat pracovat, kdy sám uzná za vhodné. Jedním z cílů Petra bylo odejít do penze v 63 letech. To bude mít za následek 2 věci. Naviplan jednak bude počítat s tím, že Petr bude do 63 let vydělávat a spořit a v 63 letech začne pobírat důchod a spotřebovávat své úspory. Druhák bude Naviplan počítat s nižším státním důchodem, který je způsoben jeho předčasným odchodem. O tom si ještě povíme. Do dalšího políčka zadáme věk, do kterého bude plán vytvořen. Standardně se udává 90, protože u manželů, kteří se dožijí 60 let věku, je podle statistik 50% pravděpodobnost, že se jeden z nich dožije 90 let. Stejným způsobem zadáme údaje o partnerovi. Nakonec vypíšeme údaje o dětech nebo jiných osobách závislých na finanční podpoře klienta. Sem můžete napsat cokoliv. Asi není z finančního hlediska příliš důležité, že Eliška závodně plave. Klienta ale určitě potěší, když se při příštím telefonu zeptáte, jak dopadla na posledních závodech. Hotovo? Je čas definovat klientovi cíle. Nejdříve uvedeme současné příjmy obou partnerů. Nezapomínejte, že Naviplan vychází z cílů klienta, nikoli z příjmů a výdajů. Příjmy proto slouží pouze jako podklad pro výpočet sociálních dávek, jinak je Naviplan nezohledňuje. Vedle příjmu ze zaměstnání můžeme uvést i příjmy z podnikání nebo z pronájmu. Na základě uvedených příjmů aplikace spočítá výši důchodu, kterou by Petr dostal, pokud by mu dnes bylo 63 let a šel do důchodu o rok a 10 měsíců dříve. Docela skok z 38 000 na 12,5, nezdá se vám? Do kolonky pod důchodem můžete uvést procento, o které očekáváte, že bude důchod každý rok růst. Pokud například uvedete 2% navyšování důchodu a do výdajů budete uvádět 3 nebo 4% roční zdražování, docílíte toho, že aplikace bude počítat se snižováním reálné hodnoty důchodu. Ale o tom více v jiném školení. Chvíli se zastavme u následujícího výpočtu. Pokud by odcházel Petr s Janou do důchodu dnes, klesl by jejich příjem na 51% příjmu, na který jsou zvyklí ze zaměstnání. Jelikož počítáme s tím, že jejich mzda bude růst v průměru o 4%, zatímco důchody porostou jen o 2%, musí počítat s tím, že až půjdou do důchodu skutečně, pak klesne jejich příjem na 36% předdůchodového příjmu. Pojďme se podívat, s jakými dalšími příjmy může Petr s Janou v důchodu počítat. Do této části můžete vyplnit jakýkoliv příjem v důchodu, jako je pronájem, práce na půl úvazku, prodej firmy nebo dědictví, které může být zdrojem krytí vašich budoucích cílů. Vždy udejte částku, zda bude příjem jednorázový nebo měsíční či roční a roky od kdy do kdy příjem očekáváte. Nakonec uveďte očekávaný procentní růst tohoto příjmu. Pomalu se dostáváme k tomu nejdůležitějšímu, a to jsou klientovy cíle. Stanovit s klientem jeho dlouhodobé cíle, zejména pro období důchodu, není jednoduché a klient se často neobejde bez kapky snění. Připomínejte klientům, že plánují, aby žili jako bohatí, nechudí, proto nepotřebují plánovat. Petr a Jan se stanovili následující cíle. Nutné výdaje na pokrytí základních životních potřeb, jako bydlení, jídlo a doprava, budou v dnešních cenách potřebovat 20 000 korun. K této částce přiřadíme 3% každoroční inflaci. Na libovolné výdaje, jako jsou večeře v restauraci, zajít do divadla nebo na tenis, budou pravidelně měsíčně potřebovat 5 000 korun. Opět uvedeme inflaci 3%. Petr si potrpí na spolehlivé auto. Rád by si každých 5 let pořídil nové a pokaždé přidá 300 000 korun. Proto vyberu frekvenci každých x let. Auto začne pořizovat v roce 2027. Naposledy si ho koupí v roce 2047, kdy mu bude 83.
Do kolonky každých x let nezapomenu uvést 5. I u auta budeme počítat s 3% růstem cen každý rok. Dalším důležitým cílem je zabezpečit dětem kvalitní studia. Na ty chtějí obou dětem z úspor přispívat 50 000 korun ročně po dobu vysokoškolských studií. Všeobecně platí, že náklady na studia rostou rychle než inflace, proto zde uvádíme 7% inflaci. Dalším cílem je rekonstrukce domu, kterou chtějí Petr s Janou absolvovat příští rok. A jejich posledním přáním je jednou za 2 roky vyjet na exotickou dovolenou do Karibiku. Nyní se pojďme podívat na celou situaci, tak jak jsme ji na této záložce uvedli, graficky. Nejdříve se podíváme na graf ročních výdajů. Zde jsou zobrazeny všechny cíle v jednotlivých letech tak, jak jsme je zadali na předchozí záložce. Všimněte si, jak je zachycena inflace. Tmavě zelené sloupce, vyjadřující základní výdaje v důchodu, jsou každý rok o 3% vyšší. Fialové sloupce znázorní výdaje za nová auta, šedé za dovolenou v Karibiku a tak dále. Tento graf má klientovi pomoci, aby získal vizuální představu o svých celoživotních cílích. Na spodním grafu vidíme, z čeho budou výdaje kryty v jednotlivých letech. Modré sloupce představují očekávaný důchod. Všimněte si, že i tyto sloupce každý rok rostou, ale ne tolik jako nutné výdaje v horním grafu. To proto, že zde jsme uvedli inflaci jen 2%. Zelené sloupce jsou uvedené příjmy z pronájmu bytu a vše, co je žluté, bude muset být kryto z úspor, které si klient potřebuje vybudovat.